Dobrý den, vítajte, sledujete 24 podcast. Moje meno je Barbora Jánošová a dnes tu vítam hosta, s ktorým som sa za, zatiaľ doteraz rozprávala len v rámci nášho spravodajstva. A je to pán profesor Martin Jan Stranský. Dobrý deň. Dobrý deň. Predstavím vás. Vy ste ma trošku popravil, že bývalý politik, ale hlavně vás poznáme ako známeho českého neurologa, vysokoškolského profesora a pôsobíte aj na univerzitě Viel a možno ma doplníte. No, e, vy jste naznačila, že bych měl říct možná něco o sobě osobního, tak řeknu, že taky mám děti, e, jako vy. A už jsou dospělí naštěstí a docela dobře si rozumíme. No, vy jste se neriešili s nimi úplně ten problém, který budeme řešit teraz my v tom podcaste. Vy jako odborník vystupujete i v té téme, o které se teraz na Slovensku velmi veľa diskutuje a to jsou mobily v rukách dětí, mobily na školách. Naše ministerstvo zvažuje že zakáže úplně mobily na prvom stupni základných škôl. ten druhý stupeň je ještě teda v této chvíli otázný, zvažuje se, či to bude na dohodě s tými žijakmi. Každopádně my už jsme tu zákaz mali, na nějaký čas teda znova se dostali do škôl. Teraz je o tom velká a je tu veľa za a proti. Váš názor je jaký? Já ja bych především chtěl říct, že já ja jenom tlumočím fakta. Takže já ja nemám názor. Jako lékař jsem odhodlán prezentovat takzvanou evidence-based medicine, což znamená, že jsou širokosáhlé studie a na základě těch studií se vyvodí určitý fakta a závěry a ty se pak tlumočí a praktikují dál. Takže závěry je mobilní telefony ve školách absolutně ne. A to z mnoha různých důvodů počínají s tím, že vlastně, abych to řekl, lajsky vedou skutečně k destrukci naší mládeže rozhodně, co se týče její výuky, rozhodně, co se týče nárůst úzkostů a deprese, sebevražd, šikanování a ještě navíc horších výsledcích v testech, ve standardizovaných i v domácích testech, prostě špatný, přes čáru. a je to jednoduše proto, kvůli tomu, že vlastně je to technologický nástroj, který je návykový, mm -hmm. který narušuje, vyrušuje a nedovoluje mozek, hlavně ten dětský, který je v kritické fázi, aby se učil tak dobře, jak dovede, hmm. ale nejenom aby se učil, ale aby i se učil vycházet uh, s těmi ostatními žáky a s tou celou strukturou té školy. A ne, aby ten nástroj se stal tím hlavním a všechno mm -hmm. ostatní to sekundární. Vy jste tak otvorili naraz velmi veľa tém, aj, so, aj socializace, učení se, možno že přeskočení nějakých vývinových záležitostí, pokud jde o ten dětský mozog. Tak ale pojďme úplně od začátku. Čo spôsobuje vlastně u toho dieťaťa to, že mu dáme v ranném věku naozaj do ruk ten mobil? Vlastně dvě věci. Ta první je přímá, ta druhá je nepřímá. Ta přímá je, že ten mobil je návykový. 99% dětí se do něj kouká tak, že stráví 99,5% času na sociálních sítích anebo že hrajou videohry. Dítě se do mobilního telefonu nepodívá, aby zjistilo hlavní město Venezuely. Prostě. A to znamená, že vlastně zůstávají v plochým světě, který je vytvořen tak, že dokonce i mý kolegové participují v tvorbě těch programů, tak, aby zvyšovali určitou hladinu chemikálního nosiče, který se jmenuje dopamin, který vlastně působí jako droga, který vlastně toho člověka drží v té pasti, stejně tak, jako někdo se posadí v kasínu u stolu a... Mm -hmm a zůstane tam. My tomu říkáme kasino efekt. Takže tyhle ty mobilní telefony vlastně vytvoří uzavřený kruh a to dítě v tom vlastně zůstane. Ale tím pádem uh, přestane uh, Pracovat Tak, aby si vlastně rozšířilo své mozkové schopnosti a aby se skutečně naučilo přemýšlet um, a řešit problémy. Mm -hmm. Ale ten nepřímý důsledek je, že jsou to ty rodiče, kteří tomu dítěti ten telefon dali. Mm -hmm. e, většinou třeba v dobrém úmyslu, ale ne vždycky, aby se to dítě nenudilo nebo něco takového. A tím pádem ten mobilní telefon zůstane u toho dítěte i doma. Mm -hmm. A rodiče zanedbávají jejich hlavní povinnost, vlastně jedinou povinnost, a to je vychovat své děti. Mm -hmm. A ne dát jim něco elektronického, poněvadž je to moderní, nebo je to technologický, nebo aby se nenudili. Všechno tohle je bohužel naprosto slepá ulice. Vy jste hovorili o tom, a jste to někdy nazvali, že je to vlastně droga ten telefon, ale okrem toho, teď jste že ten mozog toho dítěte se teda nevyvíjí správně, Jedním, dá se to očítat na nějakých snímkách aj mozgu, že jak vyzerá mozog dítěte, který používá telefon a který ho nepoužívá? Přesně tak je to vidět na snímcích, který vlastně dneska v té neurologii dovedeme úžasné věci a my můžeme dokonce měřit přímou integritu, to znamená i schopnost určitých částí mozku fungovat a komunikovat mezi sebou. A to komunikují jak uvnitř, ale hmm. taky přes určitý trasy. A tam vidíme doslova rozklad a rozpad určitých tras a center, který se děje v absolutně přímé souvislosti hodinu co hodinu, co to dítě se kouká do toho mobilního telefonu. Hmm. To znamená, že když je to dítě, který se kouká do mobilního telefonu čtyři hodiny denně a druhý dvě hodiny denně, tak tento mozek vypadá hůř, než vypadá tento. Ten mozek prostě nefunguje. A vieti mi to aj rozmenit nadrobné, že povedať, že toto dieťa prostě ne, nedokáže, toto nebude vedieť toto a toto dieťa naozaj je v nějaké výhode? Přesně tak, jako ty testy korelujú, to znamená, že Podívají se na ten obrázek a pak dávají těm dětem nebo i těm dospělým určitý úkoly, který měří různé aspekty výuky a inteligence. Mm -hmm. Něco, čemu už říkáme fluidní inteligence, to je vlastně schopnost naučit se a pracovat s tím. Pak je i paměťová inteligence a tak dále. A prostě ploš, plošně přes čáru to mm -hmm. klesá v přímém počtu hodin, co to dítě stráví před obrazovkou. Mm -hmm. Dokonce není to jenom mobil, ale je to i počítačová obrazovka. A ještě teď se doplním, že ktoré ty funkce, o které uh, funkce ten mozek přichází, albo schopnosti to dítě přichází konkrétně? Převážně přichází o schopnost integrovat informace a řešit problémy to dítě třeba ví, kde je, třeba může identifikovat určitý věci, ale nedovede řešit problémy, poněvadž je mm. to plochý svět. Ten svět vlastně funguje jenom na jedné úrovni, že dám nějaký stimulus do toho telefonu, pošlu tam nějakou krátkou sms a teď čekám na tu odpověď a prostě zůstane to na jedné úrovni a nevznikávají takový, my tomu říkáme, pozitivní problémy nebo pozitivní frustrace. Poněvadž mozek tvoří spoje, jenom když porovnává když je nucen k tomu, aby dělal něco jinak. Kreativní vlastně. Aby byl. Dá se to říct, ale ani to nemusí být kreativní, může to být i v rámci sebeobrany. Uh -huh. A jeden z mnoha důvodů, proč zaznamenáváme obrovský nárůst úzkosti a deprese, je, že právě tyhle děti nedovedou řešit jakýkoliv problémy, po jsou zvyklí, tím, že ten problém jednoduše delitují. Uh -huh. Jenže život nefunguje, takže můžete delítovat problém. Hmm. že když oni se dostanou z té školy ven, nebo když v té školy zůstanou a jsou šikanovaní, tak ta, oni vůbec nemají mozek, který je schopen racionálně bojovat proti určitým standardním a přirozeným stresům. A vy ste ho, už naznačili, že teda aj ten počítač to spôsobuje, lebo ta diskusie na Slovensku je aj o tom, že teda či vůbec používat, alebo jako často tak skoro používat jiné digitálné te, technologie v škole. Například máme tu také ty velké vyučbové tabule interaktivní. To znamená, že aký je rozdíl, keď se učím z počítača a keď se učím na, například z učebnice, jako jsme sa my učívali z učebnice a z zo všechny výzkumy potvrzují, že když člověk čte něco a učí se něco z papíru, tak má mnohonásobně lepší paměť a schopnost si to pamatovat, než když to čte z jakékoliv obrazovky. Proč je to tak? Poněvadž jsou tam tři neurologické důvody. Za prvé je to evolučně přirozený. A za druhý, když je to na stránce, tak je to zarámované v té stránce. A náš mozek je schopen fungovat tak, že když si chce něco vzpomenout, co četl, tak on si nespomene na jednotlivé písmenka a ne, nebo ani na tu větu, ale napřed si vzpomene na tu stránku a kde v té stránce to bylo, a pak teprve identifikuje vlastně ten předmět v té části té stránce a, a dá si ho do aktivní paměti. A to třetí je, že když je to na papíře, tak to držíme v rukou. Většinou to máme aspoň v jedné ruce, většinou v pravý, pravá jde do levé hemisféry, kde je centrum řeči. Takže tam se to vlastně zdvojnásobí, ten impuls. To je proč třeba mladé děti, když se učí číst, tak vidíte, jak zároveň drží a mluví, mm -hmm. aby si to vlastně i tím tichým mluvením jakoby Zapamětali. trošku by zapamatovali, nebo když se učí počítat, tak dělají to odlencto. Ano, to, to je, je, je vlastně ten takzvaný reinforcement. To vlastně to tam zabetonuje. Počítačová obrazovka nic takového nenabízí. Takže stejná třída, stejná učitelka, stejný materiál rozdělit třídu na dvě části. Jedna z počítače, druhá si to vytiskne, ta druhá část má až 33 lepší výsledek na standardizovaných testech oproti té první části. A možná by vám rodiče dnes teda zoponovali, Hovorí asi, alebo teda taká byla i techn... tendence, které se zavázalý různé digitálne technologie do škol, ale veď to dieťa musí predsa poznať to, čím bude žiť aj v dospelosti, ja neviem, perspektíva zamestnania, kde bude musieť pracovať s digitálnymi technologiami. Jednoducho my ho máme učiť práve s tým pracovať a sám si to obmedzovať. Prečo, prečo toto nie je cesta? Poněvadž se jedná o naši budoucnost jako lidstvo my jsme vlastně u filosofické otázky, která rozhodne naši budoucnost. My jsme se dostali během pouhých 25 let někam, kde jsme nebyli během posledních 200 tisíc. My totiž začínáme předávat naši intelektuální a genetickou schopnost technologii. A jakmile se tohle to začíná dít a děje a bude dít, tak jednoduše řečeno, když někdo přijde a vypne proud, tak je po nás. Technologie je dvousečný meč. A to, že něco je Technologie neznamená vůbec, že je to dobrý, poněvadž všechno, co vynalezeme, něco odebírá, stejně tak, jak nám to něco dává. Uhum. A právě my musíme přehodnotit náš celý přístup k technologii a zeptat se disky otázku, ano, ale je to dobrý. To, že jsme to vynalezli, znamená, že to chceme prodat a že někdo na tom chce vydělat. Ale proč potřebuju rychlejší mobilní telefon nebo auto, který se umí řídit samo? Kdo bude umět řídit auta? Čiže hovoríte o tom, že nebudeme sa potom vrátit vedieť späť, že jednoducho ten návyk na tu technológiu sa bude taký. Ale ono aj, ja si pamätám, že když keď som v minulosti čítala, že keď prichádzala televízia, tak tiež všetci robili, že a, ah, to už je koniec a už jsme skončili a bude to celé zle. že ten taký, taká, taký ten strach tu už bol, ale nedopadlo to tak. Jenže televize nebyla návyková, televize nebyla vymyšlená, aby vám zvyšovala hladinu dopamínu, a televize nebyla společensky tak zakotvená a úplně nesmyslným způsobem e, zbrkle přijatá a komerčně využitá a zneužitá, jako je dnešní moderní digitální technologie. Čo robiť jako rodič? Môžem napríklad iba obmedziť čas alebo vyslovene zobrať ten uh, telefon z rúk dieťaťa, pretože vieme, že školy posielajú zadania online, hej, keď niečo chce si dieťa pozrieť, dostane úlohu bežne cez nejaký EduPage. Ďalšia vec je, rodičia chcú mať kontrolu, kde je to dieťa, či riešením obmedziť to, má tlačítkový mm -hmm. mobil, alebo ako s tým naložiť. Je to strašne složitá otázka kvůli tomu, že jsme se dostali strašně rýchle do velice špatné pozice. Když to vezmu pospátku, když dítě má mobilní telefon, tak má 700 krát násobně větší šanci, že se dostane do fatální nehody, než když ho nemá. Pračku. Poněvadž chodí takhle po ulici. Dobré. A nekouká se kolem sebe. Takže jestli rodič si myslí, mm -hmm. že dítě je bezpečnější kvůli mobilním telefonu, fatální omyl. Jestli ten telefon je ve škole, tak te, to, ten rodič neustále ruší to dítě. A trvá to dítěti až 20 minut, než se vlastně zpamatuje z té SMSky neurologicky, aby se úplně stejně soustředil na ten stejný úkol, jako než když ten rodič ho zavolal. My jsme vyrostli bez nich, naše rodiče vyrostli bez nich, jejich rodiče vyrostli bez nich, a byli jsme jsme na tom líp, co se týče inteligence, hmm. poněvadž od roku 2000 inteligence klesá. Byli jsme šťastnější, poněvadž od roku 1932 eh, pocit štěstí v rodin klesá generaci co generaci. Ta technologie nám objektivně nepřináší nic. Jenom starosti a, a jenom zabírá nám čas. že toto naozaj souvisí s tímto? Stoprocentní souvislost. Opakuju, není to názor, to jsou fakta. E, ty zdroje tam prostě jsou a u těch starších dětí alebo kdy je ten čas naučit se správně používat potom ten mobil jako keby správně aj aj mať kontrolu sám nad sebou já si myslím, že nejdůležitější je to, co jsem řekl, že musíme jak se zhora, jak s hlediska lékařů, ministerstva školství a tak dále upozornit na to, že se jedná o stejné riziko, jako je alkohol, jako je kouření cigaret a tak dále. Z druhé strany rodiče si musí uvědomit, že mají jenom jeden úkol a to je vychovat dítě hmm. a nedát mu mobilní telefon, poněvadž za třetí děti nemají žádná práva. Na nic, co se dá koupit. Mají stoprocentní právo na lásku, na výchovu, ale nemají právo na mobilní telefon. A dneska rodiče se bojí svých dětí. Oni si myslí, že když to dítě bude trucovat, nebo když řekne ne, nebo něco, že je to špatný pro to dítě, depak. pak. Děti potřebují... Uh, Zdravou disciplínu s láskou. Potřebují to vysvětlit, ale potřebují, aby ten rodič tam byl, aby s nimi držel, aby jim to vysvětlil do té míry, než to dítě to pochopí. A když ne, tak prostě jim to musí nařídit, poněvadž děti nemají dospělý a vyspělý mozek. A já se teda zpítám možná, že z vlastní zkušenosti moje dcera prvé 2-3 roky života nepoznala čokoládu, hej? Ale potom jednoducho, keď ju ochutnala, no, tak je závislá na nej, že No to sme život. někde jinde iné ja, teraz, teraz akože, ja, ja, to tak, akože ten efekt toho, že niečo, čo bolo zakazované, alebo teda, že nemohla, alebo tak, alebo nedostala se k tomu, či to potom v tom člověku, který neskoro, nebo neskôr, alebo v tom dieťati, ktorý neskôr dostane ten mobil, nevyvolá práve ten nějaký boom efekt ešte. na to sa pýtam, že kedy je ten čas naozaj, aby ten človek, mladý človek sa naučil správne používať i tu technologii, lebo povědme si to tak, že zase na to dítě se tiež může cítit vyloučené z kolektivu. Já jsem jediné, které nemá mobil, alebo ten mladý dospělý jednoducho bude muset vědět používat ten mobil, nebo tu technologii, lebo, lebo potřebujeme ji všade, kde se pozrieme i v tom zamestnaní. Samozřejmě, to je, vy jste řekla to správné slovo, ten kolektiv a to sociální cítění. Tady musí vzniknout, a naštěstí už to vzniká, určitá sociální představa, že lidi, kteří jsou prostě zahlceni do toho mobilního telefonu, který se do něj koukají průměrně těch 7 hodin denně, jsou prostě ubližují si a jsou hloupí a můžou, můžeme jim říkat i mobilní zombie mm -hmm. nebo něco takového. Dokud tenhle pejorativní vlastně ta nálepka nevznikne, uhum. tak to bude taky těžký. Já si pamatuju třeba, když v Americe jsme zaváděli kampaň proti kouření, tak všechny ty obrázky té rakoviny a všechno to prostě nefungovalo. Ale byla tam jedna úžasná reklama, jak mladý mládenec seděl s dívkou na lavičce a koukali se na západ slunce a on ji takhle držel a on chtěl políbit a ona se od něj odvrátila, poněvadž mu smrdělo z pusy. Mm -hmm. Nebylo to in, už byl špinavý, už to nebylo prostě cool, nebylo, nebylo to in. A to je to stejné, co mm -hmm. si myslím, že se musí stát a dokonce už se stává v určitých skupinách dětí, že když prostě to dítě chodí a, a má ten mobilní telefon permanentně zalepený do té mm -hmm. ruky, tak to je prostě zombie. A s tím mm -hmm. zombie nechceme nic dělat, poněvadž to prostě je jiná kasta, než jsme my. A ještě možná odkaz pro rodičů, kteří si teda hovoria, že OK, tak bychom chcela obmedzit ten telefon, Ně ako nepokazil jsem to príliš tomu dieťaťu už teraz, ako keby v té hlave, v tom mozgu, a že nie je prostě že je ešte šanca, ako keby, aby prišlo k tej náprave, keď ten mobil začne obmedzovať, alebo niečo? Zase nebojeme se svých dětí. Věnujme se našim zdravým rodičovským instinktům a buďme Těmi rodičemi. A pokud e, smím, tak e, já to strašně rád dělám, poněvadž zatím to vždycky dopadlo dobře. Vyzývám všechny rodiče, kteří se na to dnes koukají, nechte mobilní telefony doma pro celou rodinu, a udělejte si dvoudenní víkend, mm -hmm. kamkoliv, mm -hmm. třeba za babičkou nebo jděte do Tater, nebo já nevím co. Není jeden jediný případ, kdy kdokoliv to litoval stačí dva nebo tři dny a hned poznáte, jak je to žít v normálním světě bez závislosti na digitální technologii. A i děti to akceptují. A děti v tom Převážně. Převážně to je... ty děti. Můžeme to vyzkoušet a ještě, jak dovolíte, máme ještě, ještě naozaj posledné dvě, tři minutky. Vím, že se ponáhlete, jděte do Národnej rady právě na tuto tému rozprávat. Co robíme zle na tom, ako učíme dnešné děti z pohledu neurologa, z těch vašich dát, které máte? Já si myslím, že obecně řečeno zanedbáváme víceméně sociální schopnosti a sociální cítění dětí. Klademe příliš velký důraz na tu výuku přes ty obrazovky a samozřejmě ten tlak je ze všech stran co z těch firm, které nám to prodávají za... Lacinou cenu je to z těch rodičů, kteří si myslí tím, že je to elektronický, jak jste řekla, mm. že je to ten budoucí svět, na který se musíme připravit. Ale přeci na naše štěstí souvisí převážně s jednou věcí. Víc než inteligence, víc než peníze, víc než komerční úspěch, je prokazatelné, že naše neurologické. Psychologické a filosofické štěstí souvisí s přesným počtem skutečných biologických přátel, co máme face to face. Mm -hmm. To určuje štěstí a to štěstí určuje úspěch. Mm -hmm. Takže jestli chcete, abyste měli úspěšný dítě, naučte to dítě, aby bylo šťastný s jinými dětmi face to face. Ďakujem vám pekne, že ste tu boli. Dalo by sa ešte rozprávať veľmi veľa, lebo naozaj to je zaujímavá tajma. A verím, že ešte sa uvidíme, že tu nie ste naposledy. Budu se těšit, děkuji. Ďakujem. Ďakujem ešte raz, pozdravujeme aj našich divákov a poslucháčov. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Pekný deň, prajeme.